Ahoj lidi, pokračujeme v cyklometrických funkcích dále a dneska se podíváme na grafy funkcí arcus tangens a arcus cotangens. Jdeme na to. V minulém videu o arcusu sinu a kosinu jsme si ukázali, jak se vytvářejí k funkcím sinus a kosinus jejich inverzní funkce, které nazýváme arcus. V tomto videu se podíváme na inverzní funkce k tangensu a kotangensu a pokud jste předchozí video neviděli, tak jej doporučuji shlédnout, protože tady už budeme odvozovat trochu rychleji. Když se podívám na funkci tangens, tak opět vidím, že ona není prostá. Jo, tím pádem z té funkce jako celku inverzní funkci neudělám. Musím si najít nějaký její prostý úsek. No a tady se celkem samo nabízí, že bych si mohl vybrat jednu tu periodu funkce tangens. Z videí o funkcích tangens a kotangens víme, že tyto funkce mají své asymptoty. A ty jsou dané tím, že některé body jsou vyloučené z definičního oboru. U funkce tangens se jedná o liché násobky pi půl. Jo, takže tady máme plus pi půl, tady minus pi půl. A kdybychom měli tu funkci víc doprava a doleva roztaženou, tak vidíme i asymptoty v 3 pi půl, 5 pi půl, 7 pi půl a tak dále. Každopádně pro určování funkce arcus mě bude zajímat pouze tenhle ten prostřední úsek a tyhle ty už nikoli. Z minulého videa víme, že u inverzních funkcí se nám prohodí obory hodnot a definiční obory funkce. Jo, takže pokud tady funkce tangens má definiční obor, co se týče toho našeho úseku, od minus pi půl do pi půl, a schválně tady dávám kulaté závorky, jo, protože těch hodnot se nikdy nedosáhne, protože jsou mimo definiční obor. A potom obor hodnot je od minus nekonečna do plus nekonečna, tak pro inverzní funkci platí, že se to prohodí. To znamená, definiční obor bude minus nekonečno až nekonečno a obor hodnot bude od minus pi půl do pi půl. Graf funkce arcus tangens x se vytváří tak, že máme ten základní graf funkce tangens spolu s jejími asymptotami, jak už jsem zmiňoval, ty asymptoty jsou od minus pi půl nebo v minus pi půl a potom v plus pi půl. A když chci určit inverzní funkci, tak díky tomu, že přehazuju to, co je na ose x a y navzájem, tak můžu začít asymptotami. Tím pádem ty budou vodorovné, protože prohazuji osy x a y. V plus pi půl na y a minus pi půl zde. No a pak už bych tady pouze nakreslil graf, který se blíží těmto asymptotám, přičemž prochází bodem 0, 0. To kreslení funkce arcus tangens je pro mě pocitově jednodušší než u arcusu sinu a kosinu. Zároveň si zde můžeme všimnout, že zde stále platí symetrie mezi funkcí a funkcí k ní inverzní přes osu prvního a třetího kvadrantu. To by tady byla funkce tangens a arcus tangens a teď se podíváme na funkci arcus cotangens. Průběh funkce cotangens vypadá takto. Na rozdíl od funkce tangens je klesající a ty asymptoty jsou trochu posunuté. Asymptoty této funkce procházejí násobky nebo celými násobky pi, takže nulou, tady v jednom pi a na druhé straně v minus pi. Pro vytváření inverzní funkce budu potřebovat opět prostý úsek a ten se vybírá v této oblasti. Tím pádem ostatní větve té funkce mě nebudou zajímat. Definiční obor tohoto úseku je otevřený interval od 0 do pi a obor hodnot
od minus nekonečna do plus nekonečna. Co se týče té inverzní funkce, tak tady už víme, že budeme prohazovat. Definiční obor funkce arcus cotangens bude od minus nekonečna do nekonečna a obor hodnot inverzní funkce bude od nuly do pi. Když budeme chtít sestrojit graf funkce arcus cotangens, tak je vhodné začít asymptotami, protože ty mi opět vytvoří jakousi oblast, do které vím, že tu funkci mám zasadit. Protože přehazuji osy x a y, tak ty asymptoty xové 0 a pi budou pro inverzní funkci asymptoty ypsilonové. Takže 0 zde to bude osa x a potom asymptota v pi na ose y. Pak už mi pouze stačí nakreslit graf, který se tady asymptoticky blíží pi, klesá a asymptoticky se v kladném nekonečnu blíží k nule. Pokud bych chtěl být i přesný, tak si můžu i zaznačit prusečíky, protože tady tento bod víme, že je pi půl. Tím pádem při prohození os musí být ypsilonová souřadnice tohoto prusečíku také pi půl. Tím pádem máme vysvětleny grafy funkcí arcus tangens a arcus cotangens. Já vám děkuju za pozornost a budu se těšit na slyšenou v dalších videích onlineschool.cz. Díky za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ goniometrické funkce procvičit ještě lépe, tak to mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. V ní se budeme věnovat určování úhlu a stran v trojúhelnicích, práci s goniometrickými rovnicemi a výrazy a taky zakreslování funkcí sinus, kosinus, tangens a kotangens. Takže vše, co potřebuješ na písemku, pololetku i maturitu. Měj se.